Aha. Takže dnešní vlog, trénink v parku. Dvě. Bou. Zase s sebou Dana, Páťu. A dneska to dosekáme, takže se máte na co těšit. Bou. Yeah. Aha. I ain't gonna let the people frisk me. Ty more, ty jdeš dělat ty lapy. More, lapy. Mám všechno, brácho, neboj se. Dneska rozsekáme trénink. Tady máme vodníka. Hej, po vodníka. Hej, vodník. Tak jsme mirokár. Takže jsme tady. Tak co? Těžký, ne? Takže jsme tady. Trénink v parku, brácho, na Dynamic Records. Je tady se mnou Páťa. Rafael. A Dan. Tři mrtky, které dneska rozsekáme. Dáme lapy, dáme tady trénink kameny. S kamenama. Kameny mají hranec, tady ten nevím kolik má. Tady to jsme se dali, nebo mají hranec. Mají hodně, mají dost. Mají raketu, more. Takže máte se na co těšit. Wow. Programe a na to som si zvykol, neuveriteľné príbehy zostali bez opisov, no sú tu stále so mnou, hra to za oddaj s bytou. Hej, a ten rap je furt bomba, flow, Mortal Kombat, ej. Som jak 100-ročný bonsai, diamant OG, veď ma poznáš, ej, seba vedomie kobra, drahý jak monet. Jedem, dáme bicák. Bum. Ja. Už neulím. Kolan džoulat. Salto. Ty pičo, morec! Kolik vážíš? Já? Já. Kolem 105 kusy. Ty pičo. Jo. Až 107. Já, že je karanténa. Hej, ještě mi kloužou pod. Můžu? Jo, pojď. Ty pičo. Ty pičo, brácho. Můžu? Jo, pojď. Pojď, more. Posunu úplně, tak jo. Ty zmrde. Ty zmrde. Jeden, pojď, Dane. Originál. Dobrý, bráško. Dobrý. Pojď, Dane. Malu, drž si balans. Nej, sranda, brácho, tady to když spadne na hubu. Bum, dobrý. Pojď mu tu malou. Pojď. Jako GTA. Hezky. A co je to smok? Skladba. Piča! Dobrý. Tady máme teď větší, tam jsme používali. Ty pičo, brácho. To je heavy cink. Těžký, vole. Nevadí, karoru. Nevadí na ty pláky, bro. Nevadí, nevadí, já to bere se. Dobrý můj. Tady to je docela těžký, kluci. Tady to je. Ty pičo. Ty pičo. Jo. Pojď, Pepo, to je ono, dva. Krásný, tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět, ještě dva, Pepo, pojď. Raz. Dva. Tři, krásný, Pepo. Můj krásný.